Ahoj, já jsem Jakub a tohle je Waveblocker 8 od Mizuna. FaneShape, vlnová technologie s výstuhou ve střední části, nabízí skvělé odpružení a odolnost. Airmesh, svrchní materiál v kombinaci se syntetickou kůží, zaručují prodyšnost a pohodlí. Mezi podešev poskytuje podporu, dynamické odpružení a stabilitu pro všechny atlety. Uvnitř boty je samozřejmě tahle výjímatelná, anatomicky tvarovaná vložka.